téměř po 10 letech. Měli jste aspoň vycoust dlouho v Signě v hlavě tady tohle, že tady se prostě v lize nedaří? Měli jsme a ještě před zápasem, když jsme se tady procházeli hřiště, tak svítilo sluníčko, což taky se tady stalo snad poprvé, protože jsme tady vždycky hráli, buď pršelo, nebo byla strašná zima, tak jsme si říkali, že i to počasí by nám mohlo pomoct s nadsázkou a povedlo se, no zlaté tři byly. Skvělý úvod, první půl hodina, pak se to trochu vytratilo, čím to? Myslím, že jsme Liberec nepouštěli do žádných šancí, že jsme na ně hráli chytře. Byli jsme nejdobře připraveni, korunovali jsme to tím vedoucím gólem, ale bohužel pak, nevím, jestli jsme se uspokojili, zatáhli jsme se do brany a začali jsme je pouštět do nějakých šancí a málo jsme za to pikali ve druhém poločase. No ten závěr, ty 3 minuty před koncem, to břevno, to co se následně dělo, jak jsi to viděl? Tak bylo štěstí, no, prostě to k tomu patří a proto říkám zlaté 3 body dneska.